Vítejte u dalšího dílu vlogu Olegu. Chcete vědět, co je uvnitř této stříbrné krabice za zajímavý set? Tak sledujte tento vlog. Ale nejdříve se pojďme podívat na hádanku z minulého vlogu. V minulém díle jsem se vás ptal, jestli podle těch dílků takhle poznáte, co to je za set. Tak teďka vám ukážu, co to je. Dívejte se, je to ten set ze série Art Marilyn Monroe, tady je i číslo setu 31197. Věděli jste to? A teď jdeme na tu stříbrnou krabici. Ještě než to rozbalím, tak řeknu, že se jedná o jeden starší set. Je z roku 2011 a jedná se o auto. Převážně sbírám právě auto. A nejenom ty nejnovější, ale také občas se dívám i na nějaké starší modely, které vypadají opravdu zajímavě. A tenhle ten si myslím, že je opravdu velmi dobrý, povedený. A už ho jdu vytáhnout. Už to vidíte, jedná se o set číslo 5767, Pool Cruiser, česky je to skvělý sportovní vůz. Podívejte se, je to nová zapečetěná ještě krabice. A mi se hlavně líbí z těch třech variant, které tam jsou, tady ten sportovní vůz. Rád bych si ho zařadil do své sbírky. Tento ještě stále zapečetěný set z roku 2011 se mi podařilo sehnat za částku něco málo přes 900 korun. Tyto ještě zabalené sety se pohybují cenově tak minimálně o třetinu více. A ještě jsem zvažoval jeden set, který už byl rozbalený. Teďka vám ho tady ukážu a řeknu vám, proč jsem ho nevzal. V prvé řadě jste viděli, že ta cena začínala na 460 korunách a někdo tam i přihodil. To znamená, že možná by to ještě o nějakou tu 10 korun, 50 korun, stovku šlo nahoru. A v popisu toho inzerátu bylo napsáno, že je to nekompletní, že některé kostičky tam byly vyměněny, že něco chybí. To znamená, že do toho se mi nechtělo, protože bych zase musel schánět nějaké kostičky, celé to rozebírat, kontrolovat podle seznamu a do toho se mi nechtělo jít. To jsem radši si připratil pár stovek a mám nový set, z kterého mám velkou radost. A ještě jednou vám ho tady ukážu, podívejte se, těším se, až ho složím. Chtěl jsem se s vámi ještě podělit o tuto nabídku, která se objevila na Bazoši. Podívejte se na to, jedná se o kolekci 19 aut ze série Speed Champions za cenu necelých 5000 korun, anebo tam pan psal v inzerátu za 280 korun za jedno auto. Nabídka to byla lákavá, sám jsem zvažoval, že to koupím. I jsem ten inzerát objevil poměrně brzy, že si myslím, že bych to stihl, ale pak jsem se nakonec rozhodl, že to neudělám. Protože ty auta neobsahovaly panáčky a k těm zvláště starším autům se těžko schání. Podle mě to byl velmi dobrý kup, ale který zároveň zase vyžadoval hodně času, že každý to auto by se musel samozřejmě vyčistit od prachu, tak to je jasný, ale dejme tomu sehnat k tomu panáčka, návody k tomu nebyly, tak asi by s tím bylo poměrně dost práce, ale myslím si na druhou stranu, že tam bylo poměrně velmi dost zajímavých kousků. Ještě jsem vám chtěl ukázat tento inzerát. Podívejte se na to, cena 1200 korun za tento set. Úplně nový, nerozbalený. Je to v podstatě novinka z letošního roku. A standardní prodejní cena zvýhodněná je tak kolem 2012 korun. To je úplný nesmysl. Tak jsem se snažil s paní skontaktovat a prosil jsem, jestli by mi to poslala na dobírku. A v tu chvíli ten kontakt utichl. Proto i když podobné nabídky, výhodné, levné, jsou velmi zajímavé, tak přesto si na to dávejte pozor, protože se ve většině případů může jednat o podvod. Skládal jsem tento menší setík, který obsahuje tyto dvě minifigurky a také Lego Store. Podívejte se na něj, když ho ještě takhle otočím i z druhé strany, tak můžete vlastně vidět, že mu chybí horní střecha a celá tady ta zadní část. A já právě jsem si připravoval kostky na tu horní část a i na tu zadní část toho, aby ten Lego Store hezky zapadl
do mého LEGO města. Tak určitě sledujte tento kanál a brzy uvidíte více. A již zmiňovanou Marilyn Monroe jsem poskládal. Podívejte se na to, jak se vám to líbí, tenhle ten set. Máte rádi tyhle ty artové sety? A dokonce se mi podařilo, že tento set jsem koupil bez krabice, tak se mi podařilo tu krabici, podívejte se, sehnat za 50 korun přes inzerát. Ten pan bydlel tady kousíček ode mě, tak jsem si to jenom vyzdvihnul. To znamená, že mám tento set takhle krásně kompletní, včetně krabice i návodu. Právě jsem umyl toto Lego. Poznali byste podle kostek, co je to za set? Pokud ano, napište mi to do komentářů a v příštím díle vám ukážu, co to bylo za set. To už je vše z dnešního dílu. Pokud se vám líbil, dejte like, odběr, pokud ještě nemáte, a já se budu těšit u příštího vlogu o Legu.